Takže čau lidi, vítám vás u nového videa, tentokrát to bude ze hry Brawl Stars, a jak jsem slíbil, tentokrát je třetí část. Jak vidíte, už jsem si o hodně vylepšil svůj arsenal postaviček od tady Bellyho, nebo jak jsem říkal, a Obula. A to jsem dostal teďka, mám už 200 pade, takže jsem ho dostal automaticky. A tady ty už jsou opravdu starý. A jak vidíte, u Poka mám už range 8. Takže jako už jsme dost daleko. A dnešní cíl bude pro mě získat nějakou novou postavičku. Nejlepší by byl El Primo, protože to je moje asi neoblíbenější postavička. A já si myslím, že mohli jít hrát. Tak. Jo, my jsme tady, kde musí zbírat. To je ta jedničková. Jo, tak to máme vyhráty. Ne, já umřu. Jako zdabil jsem jednýho. Dobrý, ale. Ne, jsi byl blbě. Ale jako když nemám body, tak můžu umírat. Já umřu se. Je jako vážně, tam jdu prostě tak na rýchlovku, že tam vletím, takže jako já tady budu hodně umírat, ale jako je vážně, tam hraju na rýchlovku. Já jsem říkal, to nevadí, ale už mají 9 body. No, to se bude stejný. To by si mě to zabijí. No, to zabijí vlastně druhýho. Skutra. Jsme prohráli asi to dva razy, ale nevadí. Tak, to je špatný. Jsme projeli superaci na hodnoty. Já bych si myslel, že box, tak to běžeme. Tam padne nějaký peníze zase. Jo, teďka si vylepším Poko. To je dobrý Poko. A jo, Bull. Jo. A jako dnešní cíle, já je tady jde teďka koupit El Primo za 19. Dobře si tady těch penízek a v zimu už já ten něho nemám. Tady se nemůžu nakoupit. Chci bych si dát radši koupil tady to, ale to jako není úplně nejlevnější. A to je ten Landy, nebo jak se tomu říká. No nic, abych potřeboval jako si hodně získat těch peníze. Takže já si to bounty, protože to mě tady motorem jede skoro nejvíc. A uvidíme, dopadne. Včera ty hvězdičky zase. Já si budu, že jdeme prima. To bude fejt. A ty kam vylezu. Jak to? Jak mě tak rychle zabili? Medvěd. Medvěd. Zahrad tam je někdo. Pojím mi medvěd. No. Já si to. No. Jako tří domů. A já nevím, jak to tak prohrávám, jak mám vážně tak splatné kluk, nebo co? Ne,
Bifteka si zažiješ horor. Jo, ubral jsem jim tady obom polovinu života. Like a boss. Raz, dva, tři, čtyři, to tam není teda jasné. Jako jo, 16, 25. To je první, to ještě hrozný. Ale nejlepší podle mě, myslím, že hrál ten. Tento. Vidíte. Opa, už teda chybal. Dám mi ten nový hod. Tak. Máme to. Jako si myslím, že to vyhrává. Máme toho. Ale prýma. Máme jako dva hodně silný, tak hned z začátku. To nende absolutně. Tak. Vylepšenýho. To nedáme. Už to vás nedáme. Bude šance. To jsme bez šance, lidi. Já jsem předžív už. Máme už ten? Nemáme. Já to hodně si zase je. Tak tady jde snad ještě horší kolo. Musíme se tím počkat. Jo. Tak mám vyčet. Tak. Už jsme projeli teda úplně na mas. To je blbý. Můžu být nás výhru, a to máme tím se nelepší. To je příšerný, hrám. Jo, co máme? Co máme v chuťku? Double coins. No to El Prima. No ale nebudu klika kupovat, když tak pak uvidíme. Ale tento hráč jsme si toho bůla teda. Takže se pokusím teda vyhrát a uvidíme. Máme El Prima. My to máme tady to nejlepší, co jde. I to v začátku. Jo, zase jsme dobře. No, no. Jak mě zabíl? Ne, ne, to tím ne. Hezky. Tak. A dáváme jedno. Pojď důle. Ty zvládneš.
Ježiš, ne. Ona zemla El Prima. Přišli jsme sice v nějakém, ale jo, nepustili. Rychle, pojď. Pojď, zvládne. Hezky. Co tady tu? To je těsný, to je těsný. Vyhrali jsme obvod. Nevím, obvod. To je jediný obvod. Tak to bylo hodně těsný. Fuj. Dáme ještě jeden fight? Jo, dáme. Jako mám taky... Nevím, dvakrát toho prýma. Jako dali jsme mu něco málo, zabili jsme od něho, až to bylo vyvážně pěstný, tak to málo nevím. Dostáváme, ale to je hodně. Ne, nestane. Ne! Teď jsme to vedli, opět body. Máme ještě bitvu. Dáme ještě jednu. Teďka máme ohodně silnější. Don't mess with the ball!
lásky. Taky bych to zabil. Valím. Kurva, ta krava, ty bejka, ty střelka. Tak. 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 A já si myslím, že pro tento videjko by to stačilo. Uvidíme se u dalšího videa a zatím čau!